Zdravím vás tady u dnešního videa. Dnes, jak vidíte, jsem zase tady a chtěl jsem jen říct druhé části vlastně tohoto videa nebo dalšího videa. Chtěl jsem natočit další video, kde vám řeknu, co mě teď očekává dalšího. To jsou praktické zkoušky a čekají mě zítra, tak mi abyste mi podrželi palce, drželi mi palce z toho, jak mi vyšly ty písemný. To zatím vypadá, že bych to měl nějak tak extra zvládat, takže bych měl být v pohodě, v klidu. Ale já jenom, že jsem chtěl jenom tohle vám říct a jenom na základě toho za chvilku se chystám jet do Prahy a jet domů. Tak jsem chtěl jenom natočit teď momentek nebo tohle videa, protože abych vám předal další informace, co mě čeká, a doufám, že teda uvidíme, jak vyjdou ty praktické zkoušky a snad to bude OK a nějak to dáme dokupy, že to jsem vám chtěl všem říct. A jinak se uvidíme určitě u příštího dílu, snad se vám toto momentek bude líbit, že mi dáte odběr nebo like. A jinak další video jako by mělo vyjít snad buď ve středu, anebo v pátek, takže se určitě uvidíme. A jaký budu mít zážitky, to vám vše řeknu v tom druhém dílu, takže abys to jen takhle řekl. Takže se mějte a doufám, že se uvidíme. Ahoj!